Zdravím se u nového videa, dneska to bude video o dárku, co jsem dostal, takže asi bychom se mohli vrhnout na to. Jo, na konci vám řeknu, co mě nejvíc překvapilo. Jako první dárek jsem dostal tady takhle auto hasičský. Je to teda baterka. Ona je houka. Třeba na vašeho klíče. Takže dobrý. Dále tady mám Big Shock, to jsem dostal dvakrát, úplně stejného, akorát jednou jsem se vypil. Takže Big Shock. Dál tady mám takhle Nesquik. Kdo to zná, má to rád, napište klidně do komentářů. Fakt je to dobrý, chutná mi to. Takže děkuju. Omlouvám se. Jako další, tady mám teda tady to hezký triko. Ta Minecraft prostě. Je na tom udělaný creeper. Já vám to hned ukážu, jenom si takhle položím mobil. Nevím, jestli to vidíte. Že to vám to ještě ukážu potom. Kdybyste to asi viděli. Čekajte. Nevím, ale když tak vám to ukážu ještě teď jednou. Tak rozprostřím to triko. Prostě tady creeper a pod tím je Minecraft. Já to dělám se takhle, no, abyste to líp viděli. Takhle, hezký tričko. Takže fakt taky moc děkuju. Vložím. Další tady mám takhle Old Spice. Taky moc děkuju, to je asi teda voňavka a ten sprchový gel. Taky odložím. Dál tady mám takhle razítko Kuba. Protože jsem jmenuji Kuba, tak jsem dostala razítko Kuba. Třeba koukejte, teď to dám třeba tady na to. Čili to nejde vidět. Tady. Koukejte. Kuba. Takže tak moc děkuju. Určitě jsem si přál i Lego. Tak tady mám Lego Minecraft. My World. World jako můj svět. Něco takového. A to prostě je to takhle. Tady žiju s tím, s lopatou, kostlivec s tím, s lukem, kráva a ovce. Takže tady tak moc děkuju, strašně. A ještě tady mám, jsem dostal takovýhle malou pyrotechniku, prostě bouchající kuličky, 50 kusů, další. Mám tady ještě včeličky, to najdete teď vidět, jak to je za to. Už jsem to odlepil. Takhle hezky vidíte. Včeličky. To vám je rozbalen, jsem včera s taťkou zkoušel. Fakt hustý, je tam 5 kusů, myslím. Počkejte. Tady je 1, 2, 3, 4, jo, včera jsme udělali jednu, takže 5 samé kusů. Moc dobrý, tak vám doporučuju. To dáme stranou. A teď vám řeknu všechno, co jsem teda
Dostal jako, že vám to nemůžu teď ukázat. Dostal jsem ještě takový dvě velké krabice s šinkama, 10 kilový, takže dvě ty krabice, takže mám 20 kilo, takový činky a co ještě? Ještě jsem potom dostal, už teď nemůžu vzpomenout, nějaký věci prostě jsem ještě dostal a dostanu ještě nějaký, protože ještě mám 3 nebo 2 zastávky, teď zrovna nevím. A tam dostanu taky dárky, to bude u babičky, u strejdy a u dědy. Takže se ještě máte na co těšit, taky vám natočím a jo, to nejvíc, co mě překvapilo, nebo nejvíc prostě, co mě prostě překvapilo, co jsem nečekal, je to můj největší dárek. Samozřejmě tady ty dárky jsem za to taky ohromně rád, ale to, co si myslím, to největší bylo, že můj strýda má teda velkou pracovní čtyřkolku, je úplně silná, takovou černou a my na ní vždycky jezdíme a tam bylo napsáno, že s ní můžu jet na 10-hodinový, jo, slyšíte dobře, 10-hodinový výlet, prostě 10 hodin v jednom kuse prostě budeme jezdit a bude to, že já prostě jenom budu řídit, třeba na silnici bude jedna strejda, ale jinak budu řídit asi já a rozhodnu a můžeme jezdit kam chceme, takže to bude třeba do Rakovníka můžu přes pola nebo do Běsna, tam chci jet, tam určitě pojedu, nebo do Vrbice, tam taky pojedu, na různý ty prostě různý ty výlety a na 10 hodin teda, takže to bude opravdu velký, fakt si vybobnu a už se na to prostě těším, no. A už ani moc nevím, co jsem dostal, takže to by bylo asi pro dnešek vše. Tak se vám video líbilo, můžete dát like, odběr. A pokud tady bude takových kolem 15 lajků, natočím druhý video, co jsem dostal a možná něco z těch 4 kolek, jak pojedu. Takže se máte asi na co těšit, teda pokud tam dáte a zatím asi čau.